Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je opět po čase náš velmi dobrý kamarád, skvělý člověk, velitel československých vojáků v záloze Zamír, podplukovník, co ještě Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej. Děkuju, dobrý večer všem i tobě. Tak já se vám musím, přátelé, přiznat, že Ivan patří k těm hostům Svobodného rádia, se kterými si velmi rád povídám a řekl bych, že skoro nejraději. A to nejen tady před mikrofony, ale i v soukromí, protože máme, řekl bych, stejné a tak podobné myšlení. Takže to je slovy Rudyarda Kiplinga a Mauglího, člověk stejné krve. Což neznamená, že se shodneme na všem. Zase. Samozřejmě, to bychom byli roboti a nebyli bychom lidi. Takže Ivane, prosím tě, my když jsme tady měli pořad s panem námořním kapitánem druhé třídy, Vladimírem Štálerem, on to nemá rád, ale kapitán je. Je to kapitán a velmi dobrý kapitán. Přesně tak, on je skromnej. Tak on říkal, že hodnotí ty záležitosti, námořní záležitosti z hlediska námořního práva, ale že se nebude vyjadřovat, co se týče těch vojenských záležitostí. Proto jsem ti taky volal a ty si odkázal na dnešní vysílání. Když jsme tak probírali ten kerský incident a vrátíme se i k tomu, co se tam dělo teďka, tak jak tam hořejí ty dvě lodi, tak, nebo hořeli. Hořeli. Tak mě to strašně připomenulo ten dávný z 60. letech incident v Tonkinském zálivu, kdy Američani potřebovali mít záminku k rozpoutání dalšího boje ve Vietnamu, v té Indočíně. Tam musím připomenout jenom, že tam už dvakrát bojovali Francouzi před nimi a dvakrát dostali na zadek. Ano. Známá je ta bitva u Phnom Penhu z té francouzsko-vietnamské války. Hlavně Dien Bien Phu. A Dien Bien Phu, ano. Dien Bien Phu vstoupila do dělin válečnictví, protože to v podstatě absolutně nevyzbrojená armáda dokázala v podstatě zlikvidovat vynikající, velmi dobře vycvičený, velmi dobře zásobený výsadek. Ale jenom proto, že se tam jednalo o znalost morfologie místní, ano. Tam všelijaké ty zbraně nebyly až tak moc platné. Ano, Dien Bien Phu, to vešlo do dějin, ano. Ale nejenom tam. Takže, jak to vidíš ty? Neměl ten kerský incident být takovou záminkou? Já jsem někde četl takový názor, a to je otázka na tebe, jak se na to jako odborník z válečnictví nebo z vojenského prostředí koukáš, že ty lodě měly utéct proto, aby byly sestřeleny, potopeny. A právě to mělo být jako ta rozbuška k tomu, že by Ukrajina vyhlásila ruskou válku a samozřejmě jako napadený stát tím pádem by mu okamžitě přispěchalo na pomoc NATO, včetně našich slavných vojáků té expediční armády. Tak proto jsem si vzpomněl právě na ten Tonkinský záliv. Ty jsi tam zmiňoval Glivice, které byly příčinou, takovou záminkou vyumělkovanou, že jo, podvodnou. Nezdá se ti, že tady to mělo být něco podobného? Každopádně to měl být signál. Byl to z vojenského hlediska takzvaný průzkum bojem. Jo? Protože, jak už jsem říkal do toho telefonu, ať už by to dopadlo jakkoliv, tak to mělo dopadnout pro současnou ruskou vládu špatně. Protože v případě, že by se nic nedělo, tak by okamžitě ruská opozice udělala obrovský prostě mediální tlak, že vláda je neschopná, že nejsou schopní zabezpečit základní bezpečnostní prvky a že nejsou suverénní stát a že je to vláda na nic prostě a už by šel tlak na odvolování. Ale hlavně pátá kolona v Rusku, která je silná. Ale k tomu by se využily i různé národovecké strany,
počínaje Žirinovským, který ho si umím představit, jak mu naběhávají žíly na krku a vyběhávají oči na brejle. Tam prostě by to byl obrovský, obrovský mediální tlak, který by v podstatě Putin, že všechno bylo směřované na Putina, ano. Protože ten všech za všechno může, i za to, že na záchodku nejsou papíry toaletní, tak prostě to by směřovalo na to. V případě, že by Rusko prostě nechalo je, ať blbnou, aby byl klid. Takže to byla špatná cesta. Druhá byla, že teda oni neuposlechli, oni dodrželi všechna pravidla mezinárodní, která jsou domluvená. V podstatě se jedná o akt piráctví. Já nejsem námořník, takže já to můžu říct na plná ústa. A tím pádem by zase, ale oni by to otočili, řekli by, že to došlo k napadení, že to agrese, že oni napadli, to je, teď mě napad ten vtip, když on jde, no, jo, řekni. Jo, že prostě byl napaden mírně orající traktor a ten opětoval palbu z těžkých zbraní a pak se vznesl a přistal na nedelikátáka. Jo, že prostě to už by se dalo mediálně s jakýmkoliv způsobem udělat, aby prostě se vyvolalo podstatně vyšší napětí. Nicméně to už by bylo jenom, řekněme, výhodné pro Porošenka na domácí půdě, aby si mohl připravit půdu pro další volby, ale nevěřím tomu, že by došlo k eskalaci až takové, že by došlo k velké válce. Já možná jsem v zajetí starých vojenských klišé, ale prostě do Ruska se útočí, až když sleze sníh. To za prvé, a za druhý, já jsem zase, už jsem to tady říkal, myslím, na našem rádiu, ale si ne, tak to řeknu znova, že všechny tyto provokace, a provokace to byla, protože okamžitě vyhlásil výjimečný stav nebo stané právo, i když ty naši pisáci to psali jako válečný stav, ano. Ale válečný stav je po vyhlášení války a to se nestalo. Takže výjimečný stav nebo stané právo a to museli mít připravené. Ano. Takže oni opravdu čekali, že to, jak to dopadne. Tam se do toho míchá ta vnitropolitická situace. Veme si, kde to stané právo bylo vyhlášeno. Bylo to vyhlášené kolem hranic s Ruskem v regionech, které jsou výrazně proruské a výrazně obydlené ruskojazyčným obyvatelstvem. No, jo, to znamená obyvatelstvo, které se mělo zadupat do země, sklonit hlavu a držet ústa. Ano, protože když se vyhlásí výjimečný stav, tak neplatí normálně běžné tak. Zákony, ale platí nařízení vojenských velitelů, to je jasné. A bylo to podle mě směřované právě k tomu, aby se zvýšil tlak na Donbas, protože pořád tady máme to vojenské hledisko, že ten Donbas je nárazníkové pásmo, vemte si, že v některých místech mezi hranicí dotyku Luhanské republiky a Ruské federace je 30 kilometrů, to je strašně málo. Tam bylo celý pohodlně dělo. To je jeden den dojetí tankového svazu. Jo? Nicméně je to strašně důležitý kvůli dostřelu normálního dělostřelectva, které je používaný na frontě, aby toto dělostřelectvo dostřelilo na místa rozmístění jaderných raket strategických Ruské federace. To je pořád obrovský úkol, který v podstatě Porošenko tím, že by obsadil tohleto území, tak by získal, protože v tom okamžiku vznikne nerovnováha. Protože jeden takzvaně zatoulený výstřel z těžkého dělostřelectva může zničit v případě, že bude zrovna otevřená šachta, může zničit celý to poloště. Takže tam je prostě, to už jsou hrátky úplně na jiné úrovni, tam už je ta rovnováha sil vychýlená naprosto jednoznačně v neprospěch Ruska. A že Rusko z vojenského hlediska tahá za kratší konec, to tahá od začátku, o tom si nemusíme povídat. Když si spočítáme počty vojsk, počty techniky, ta převaha NATO je 4 a vícenásobná prostě. Z vojenské matematiky jednoznačně všechny
předpoklady pro vítězné tažení do Ruska. To je splněný. Já se pořád ještě a stále víc věřím tomu, Ivane, že Američani, protože na to je americká záležitost, co si budeme povídat, tak že si to rozmyslí, protože už je varoval Lavrov, ministr zahraničí Ruské federace, který řekl, že v případě napadení jakýmkoliv nepřítelem Ruské federace má nezadatelné lidské i boží právo napadený stát bránit se všemi dostupnými prostředky, tedy i jadernými zbraněmi. Ano. A v podstatě, když to vezmeme z druhé strany, pokud já budu mít úkol obsadit tohleto území, tak vím, že v první řadě musím zjistit, jestli ten protivník je odhodlaný se bránit nebo ne. Oni dali jednoznačně, že i když vědí, že jsou na tom početně špatně, odhodláni jsou se bránit. Dokonce Putin i řekl, že my víme, že můžeme, když bude konflikt, že může dojít k zničení světa, ale k čemu je nám svět, na kterém my nebudeme. Ano. Jo? To řekl jednoznačně. To znamená, že to oni, oni se nenechají manévrovat do žádné pozice, kde by prostě ustoupili a nějaké konvenční válce. Tak. Jo? Protože všechno spěje k tomu, že Rusko by bylo zničeno. A to je první bod odhodlání. Druhý bod je, jestli na to mají vůbec. Jestli Rusko má na to, aby mohlo mě v tomto záměru nějakým způsobem zastavit, omezit, nebo způsobit mi takové, řekněme, rány, které bych já neustál, které jsou pro mě nepřijatelné. No a to je ten avantgard, to jsou ty zbraně, které Putin vlastně před rokem, už to bude rok, předvedl při té, to bylo prohlášení, které dával jako parlamentu, nicméně to byla projekce, která šla do celého světa, kde předvedl ty zkoušky těch zbraní a prostě odtajnil věci, které jsou absolutně tajné, aby si uvědomili, že bacha, my na to máme. Ne, že jsme odhodlaní, ale máme i něco, co vám může způsobit obrovské problémy. No ano, teďka jsem četl zrovna dneska, nebo včera jsem četl, že Američani ostře protestují, že Rusové musí zničit tu novou střelu s plochou dráhou letu. Ano, protože ta je ohrožuje. Protože, jo, takže oni chtějí, aby Rusko dobrovolně zničilo všechno, co vyvíjí na svoji obranu. Ano. A my jsme se o tom bavili už o těch supersonických zbraních tady posledně a ten to komuniké té amerického Pentagonu znělo i proti těmto zbraním. Oni by se, jak se na to díváš, prosím tebe, že ty Američani chtějí, aby ty Rusáci dobrovolně všechny ty své obranné zbraně zničili. A oni by je potom tam napochodovali na Rudý náměstí s vlajkou Union Jack. Nebo, no samozřejmě, ano. Nebo Stripe and Stars. Ideální, geniální strateg donutí nepřítele, aby udělal to, co po něm chce, aniž by ztratil jediného svého vojáka. Ale já si a tohle to je přesně ten, ta snaha k tomu dospět. Teď jaderné zbraně je v podstatě jediný argument v rukách Ruska, který ještě nedovolil zahájení toho tažení na východ současného. Ano, ano. To je jediný důvod. A já si myslím, že oni se zase přiznali, že ten jaderný potenciál musí rozvíjet, modernizovat, aby, protože nic jiného ním nezbývá, vzhledem k té převaze toho NATO a spol. Takže to by mohla být ta pojistka toho, že si ti Američané na to Rusko netroufnou a i když je strašlivě láká to jejich nerostné bohatství. To je hlavní, co je tam láká, že? To, co by chtěli, tak samozřejmě mít to nerostné bohatství a co by chtěli, aby nebylo, je vzdělanost a řekněme inteligence a invence toho národa, který tu oblast obývá. Protože tyhle ty snahy, teď zabrousím trošičku do jiné sféry, tyhle ty snahy o to zničení nejenom Ruska, ale postavení i Slovana proti Slovanu,
Ano. Tak přesně odpovídá systému vypracovanému novým světovým řádem, a to je zničení nejstaršího a nejvzpurnějšího národa, tedy Slovanů, na světě. Ano. Proto taky oni tady u nás, jako poslušní poskoci, na Rusko zvrací ze zhora dolů a z dola nahoru, jak mohou, jen aby vznítili u těch hloupějších českých lidí tu nenávist vůči Rusku. Ale oni si, ti lidé, Ivane, uvědomují si ti lidé, že vzhledem k našemu členství v NATO a v podpisech smluv, že podpoříme jednotky NATO i v boji, uvědomují si ti lidé, že by museli narukovat jako kanonenfutter právě do té první linie, aby šel Slovan proti Slovanu? Jednak bude Slovan proti Slovanu. Nicméně já si nemyslím, že kromě takzvaného display týmu, to znamená pár set lidí od nás, teď mluvím o českém národě, ano, které ty jednotky budou dostatečně malé na to, aby se uhlídali, tak úloha naše bude spíš, bych řekl, jiná, protože všichni vědí, že v naší tradici je, že pokud máme větší jednotky, které jsou delší dobu na ruské frontě, tak většinou mizí na druhou stranu. To je už takový náš národní folklor. Jo? Takže aby se zabránilo tomu, že naši lidi přejdou na druhou stranu, vytvoří tam naše československé jednotky a budou se vracet tak, jako se vraceli legionáři nebo svobodovci, tak oni tam jako velký jednotky jako kanonenfutr nepošlou. Nicméně za těch 30 let to, co přichází, je natolik dobře mediálně zpracované, že bych řekl, že budeme mít spíš tu úlohu, kterou jsme měli za protektorátu, to znamená, že tady se bude makat. A makat do úmoru, do úpadu a nechá se to vymřít. V podstatě se bude realizovat plán, který Heydrich postavil v modifikaci s Araby. Jo, že to nebude poněmčení, ale bude to povarapšení, islamizace a v podstatě nebudou se naše děvčata moc vdávat za naše chlapce, ale budou se pářit. Budou muset se pářit. Tohle to v podstatě není jenom konečné řešení Reinharda Heydricha, který to chtěl udělat násilně, to znamená vyvraždit inteligenci, vyvraždit i studentstvo. A v podstatě to se děje i dneska. Když vem si úroveň současného školství, kam se dostala za posledních 20-30 let, to je šílená degradace. Ano. A to je to, co napsal Heydrich, akorát tento rozepsal na pár let a my to máme roztažené do desetiletí, aby si to... Heydrich nás chtěl ve většině případů vybít. On počítal s tím, že 40% národa vybije. 30% národa odstěhuje na Sibiř, kde tam budou pracovat tak těžce, než zemřou. A jenom zhruba 20 až 30% toho národa poněmčí. Já bych spíš řekl, že tohle to je starodávný nebo z první republiky minulého století, ze 30. let Carnegieho plán, modifikovaný Thomasem Barnettem, který právě se teď naplňuje. To znamená, ta naředění toho evropského etnika, naředění těmi méně inteligentními etniky, a to není nic pejorativního ani rasistického, tohle to říkají všichni renomovaní vědci, dokonce držitel Nobelovy ceny, ano, za genetiku to říká. Takže taky ho nepouštějí do médií. Taky ho nepouštějí do médií, a on už je taky starý. Ale takže to je přesně to, co by se chtělo dělat. Ale tady mi přišla SMS-ka a když ještě není interakce, tak já ji přečtu, protože to je typické. Dobrý večer, co to tam pořád lžete, že USA má převahu? Vzpamatujte se. Zdraví Kamil. No, umí Kamil počítat? Tak zaprvé, já jsem šíleně alergický na to, když mi někdo, kdo mě nezná, řekne, že lžu. Protože to je urážka. Já neříkám, že lže někdo. Pan Kabel neumí počítat.
jasně to tady vypočítával Martin Koller, že v námořnictvu, ve válečném námořnictvu má vojska NATO a Spojených států převahu 7násobnou. V pozemních silách to je snad 10násobnou, protože si musíme uvědomit, pane Kamile, že Ruská federace má asi 170 milionů lidí. Evropská unie, která je většinou výjima Rakouska v NATO, tak má 550 milionů lidí. Spojené státy asi 370 milionů lidí. Takže když to spočítáte pouze na potenciální vojáky, to znamená od 18 do 60 let, který by byli zverbováni do války, tak dítě v páté třídě spočítá převahu. Takže bych vážil slova o tom, jestli lžeme nebo nelžeme. Protože jediný, kdo neví nic, pane Kamilem, jste vy. A samozřejmě, kdo nechce znát argumenty a nechce brát do úvahy, tak je brát nebude. To je jako nemá, my nejsme nemá proto, proti tomu, my nejsme pro naťácký. My konstatujeme fakta, protože tady říkáme právě pravdu a ta převaha toho NATO tady je, nebo NATO, protože to nesklone. Ale teď by mě zajímala ještě další taková věc. Teď se vybouchly dvě převozní lodi, které měly egyptskou posádku a pluli pod tanzanijskou vlajkou v Kerském zálivu. A ruské servery je označily za pirátské, že to jsou pašerácké lodi, že pašovali naftu. Plyn. Nebo plyn. No prostě, plyn, že, plyn. Že pašovali... Oni tam jsou ropný produkty. Ropný produkty, ono se jedná po plyn. Oni... tady někdo a znova. Prosím tě, nereaguj na to, protože ne, tady akorát rozčílíš. Vždyť máte, pane Kapale, pravdu, stačí porovnat rozpočet na zbrojení USA a NATO versus Rusko, ta je více než desetinásobná. Jediné, v čem má Rusko převahu, je ruská duše a morálka. Jiří Neuberg, pane Neubergu, a o tom my tady hovoříme, my přece nejsme na straně NATO, my jsme na straně pravdy a spravedlnosti a spravedlnost a pravda je v současné době na straně Ruska. Takže my stojíme na straně Ruska. A na tu duši a statečnost, když už navazuju na to, Ivane, na tom prodělali Tataři, na to dojeli Napoleon, ano. Hitler a dojede na to každej. Protože když si prohlásil bývalý nějaký americký generál, který taky velel v Afghánistánu té jednoce, že Rusko je neporazitelné. Právě proto. A je to logicky. Vysvětli, proč je to Rusko neporazitelné, co se týče toho nasazení těch obyvatel. Ale ty je znáš, ty Rusy. No, já je znám. Já právě hledám nějaký příklad, který by byl schopen pochopit Středoevropan, který tam v životě prostě neto. Ale to je daný i těmi přírodními podmínkami, tím, co tam je. Prostě oni, zvláště na té Sibiři, tam prostě oni žijí v podmínkách, že prostě tam dochází k tomu, že někdo, kdo si zapomene čepici, umrzne mu mozek, ten mozek pak strašně smrdí, ten člověk umírá v obrovských bolestech a to ví i malý dítě. Mm. Tohleto mě vyprávěla 9letá holčička, která mě seřvala, že nemám čepici na hlavě. Minus 40. A měli... Taky to byl nerozum. No taky to byl nerozum. A mě lezli oči z důlku. Jo? Že to nešlo o neúctu k dospělým, tam je obrovská úcta u dětí k dospělým, u dospělých ke starcům. Prostě na rozdíl u nás. To se nedá vůbec srovnat. Jo? Takže to vůbec vzájemná úcta. A ona přes tohle to všechno prostě nastoupila na mě emotivně, takže mě lezly oči z důlku a měla naprosto pravdu. To, ale ona mě vlastně tím zachraňovala. Jo? A ty lidi prostě... A drží spolu. Drží spolu. Obrovským způsobem drží spolu a jsou schopní obětovat svůj vlastní život, když jsou přesvědčeni, že bude z toho mít prospěch jejich potomstvo,
jejich národ, vlast. Jejich vlast. Jo? Protože, dobře, nebudu žít já, ale budu žít v myslích těch lidí. Který jsem zachránil. Ano, já jsem viděl, jenom abych to, že viděl video, úžasné video, kdy byl na nějakém stadionu nějaká sláva, bylo tam asi 80 tisíc lidí a hrála se tam ruská hymna a Vladimír Putin tam byl a Vladimír Putin si vzal mikrofon a začal zpívat ruskou hymnu. 80 tisíc lidí se postavilo a se svým prezidentem tu hymnu zpívalo. A ten kameraman, co to natáčel, tak ukazoval záběry detailní. Tam byli mladí velmi mladí lidé, kteří s nadšením a s entuziasmem, vlastenectvím tu hymnu se svým prezidentem zpívali. Podívejte se, když se tady hraje nějaká hymna, tak ty naši mladí se mezi sebou baví, nic jim to neříká, protože ten entuziasmus, ta láska k vlasti, to vlastenectví... To v nich se, není, nikdo to v nich neuděl. Ale tady se to považuje, Ivane, naopak, za rasismus, fašismus, xenofobie, já nevím, co ještě. No, protože to je základní prvek k tomu, aby jsme byli schopni, aby nás byli schopni ovládat. No, přesně protože tak. Protože my jsme... součást slovanského světa, takže v nás tohleto a priori je geneticky, takže se to v nás musí utlouct prostě vnějším tlakem, ideologicky, aby se to náhodou neprojevilo. A ono se to projeví, tak jak se to projevilo při Květnovém povstání, jo, prostě to přijdou okamžiky, kdy se to projeví. No já mám teďka, Ivane, strach, že se to bude eventuálně projevovat stále míň a míň, protože tady už posledních 30 let se programově pracuje na tom, aby právě ten pocit vlastenectví se v těch nastupujících generacích... Aby se vymazal. A teď vem si, že lidé, kteří se narodili už třeba v 91. roce, tak to už jsou dneska dospělí lidé, mnohdy teda někteří z nich teda mají rodiny, ale oni už jsou... přesně v tom duchu, v jakém je chtěli mít. Ano, to máš naprostou pravdu. Především, řekněme, absolventi takzvaných humanitních studií. To je prostě, to je otázka tady, sama ano. Pro sebe. Bohužel i to, co produkuje brněnské vysoké školství, to je šílený, to ještě to, co vylezá z Prahy, ještě jde oproti tomu, co leze z brněnských vysokých škol, tam je to úplně dokonalý. To je prostě černočerná tma. Hmm. Nicméně, prosím tě, 300 let nás tady poněmčovali, 300 let nám v podstatě vtloukali do hlavy, že jsme otroci, že jsme dýmandi, že kdo nemluví německy, tak prostě nic neznamená. A stejně přišlo národní obrození a nejenom to šlo nahoru. Já věřím tomu, že ta ručička byla tak šíleně vychýlená na tu jednu stranu, že teď už to půjde zpátky. Že přece jenom se to systém projeví. Kivadla. Nicméně, ano, systém kivadla. Nicméně musíme pro to něco udělat. Jo? Když budeme sedět na zadku a budeme jenom kejvat, říkat, no je to na part, tak samozřejmě se nic nezmění. Faktem je, Ivane, a teď se zeptám i tebe, ty jsi říkal, že máš poměrně dost mladých lidí v těch svých jednotkách. No řekněme, že je znám, že jsou kolem mě. No tak, takhle. Ale... Aby to nevyznělo, že mám soukromou armádu. Ne. Já myslím jako vzdružení, co mají stejný ten... A říkal jsi, že se zúčastňují všech výcviků nějakých a těch fyzických, nějakých přípravných těch. A já si myslím, že čím víc jich tam bude, těch mladých, když už dneska nemáme vojenskou základní službu. Tím lépe pro nás. Tím lépe pro nás. A nemusím to být vůbec já, pro Boha. To může být kdokoliv, kdo je nadšený, kdo najde 2-3 lidi, zvedněte prosím vás zadek a běžte se učit, běhejte do lesa, poznávejte, kde je sever podle toho, jak je obrostlá kůra mechem. Věnujte se těmhletím základním věcem, protože tím se naučíte milovat tuhle zemi. A jako to je strašně důležitý, že člověk má usazené svoje kořeny, protože pak, ať se dostane ve světě kamkoliv, tak tím, že je zakořeněný, že je Čech a je na to hrdej, tak i ty lidi si ho váží. Máš pravdu. A je jedno, jestli je to v Mongolsku,
na Kanárech, v Chile, kdekoliv, prostě, když se člověk tam potká a oni vidí, že ano, já jsem tam odsaď, já jsem na to hrdej, ano, máme chyby, děláme chyby. Jako každý. Jako každý, ale jsme. Mm-hmm. Máš pravdu, nám zrovna včera mi volal do pořadu na dopisy posluchačů pan Antonín Vávra z Adelaide, z Austrálie, a on poslouchá naše rádio a je hrdý na to, že je Čech. Ano. A když žije strašně dlouho v té Austrálii, tak nikdy mluví nádherně česky a nikdy nepřestal být Čechem. A volala nám posluchačka, která tady dokonce byla na srazu v posledním, na Velké dobré, a posluchačka Alena ze Spojených států, kde to je totéž. Oni žijí ve Spojených státech, ale přitom jsou hrdí na to, že jsou Češi, jsou v nějakém českém tom spolku a učejí tam ty mladé české písničky a zvyky krajové. Volají nám lidi po Evropě. A to je to, o čem hovoříš. I když žiju různě na světě, tak furt musím být hrdý na to, že jsem Čech. A oni právě tu hrdost teďka chtějí v našem národě zlikvidovat. Ano. Co říkáš tomu, že pan ministr školství a kultury Plaga si nechal vypracovat od BISky takový elaborát, uniklo to do médií, že se musí změnit osnovy pro základní školy v dějepisu, protože ty osnovy jsou postaveny panslovansky a prorusky. BIS vydala, dneska jsem to četl, nebo Soňa mi to četla, tak vydala prohlášení, že nic takového nevydávali, ale ministr Plaga se na to odvolával. Prezident o tom hovořil, takže asi na to něco pravdy bude. Takže Co si myslíš, že je pod tím, že se musí změnit osnovy dějepisu, aby nebyly proruské a panslovanské? Jak to vidíš ty? Umírající kobyla nejvíc kope. Myš, když zaženeš do kouta, tak napadne i kočku. Prostě lidi, kteří si myslí, že jsou neporazitelní, že jsou jedineční, že oni jsou jediní, kdo mají patent na rozum, začínají podvědomě cítit, že to není pravda a že jsou ujetý hodně bokem, tak se snaží prostě si zachránit svoji kůži, co nejvíc to půjde. Úlohou BIS je strážit republiku před ohrožením. Nechápu, čím ohrožuje panslovanismus Českou republiku. Z dějiny. Ano. To už samo o sobě je o tom, že prostě ředitel BIS je člověk, který tam nemá co dělat. Jednoznačně. Člověk, který sedí na židli, která se nazývá židle ministerstva školství, nebo ministra školství, se má zabývat výukou tak, aby byla vyvážená, aby produkovala co řekněme, nejvzdělanější lidi, kteří mají metodologii, to znamená umějí na základě naučených postupů zjistit, který postup je správný a umějí se správně rozhodovat i v případě nedostatku informací. To je obecně. Proto, když je školství, které je funkční, tak produkuje odborníky, kteří ve svých oborech jsou schopní přinášet nové objevy, zlepšení a celá společnost, celé hospodářství pozdvihávat nahoru. Pokud je školství vedeno tím, že se omílejí naučené poučky, se kterými se nesmí polemizovat, no tak to vede k degradaci. Pokud dnešní vysokoškolské školství produkuje lidi, kteří píší hrubé chyby ve písemném projevu, tak pardon, ale za mých, no dobře, už je to pár let, tohleto byla vizitka, že takový člověk se nedostal přes maturitní zkoušku. Když se nedostal ani na tu střední školu. No jasně, ale pro mě, jako pro velitele tenkrát čety roty, když jsem potřeboval výkonného praporčíka, kterého jsem neměl jako z povolání,
tak jsem prostě otevřel seznam lidí, který jsem měl, kouknu jsem, kolik jich má maturitu, ty jsem si zavolal a jeden z nich vždycky to odnes takzvaně. Nikdy se mi nestalo, aby prostě tam byly pravopisné chyby, nikdy se mi nestalo, že by někdo z vojáků nedostal najíst, protože výkoňák na něho nenapsal požadavek na proviantní zabezpečení, nebo že by někdo nedostal čistý hadry, protože tohle to všechno dělal výkonný bramorčík. Protože kluk s maturitou prostě to, ten papír byla záruka toho, že ten člověk něco umí, něco zná a hlavně je schopen používat tu hlavu. Když mu vysvětlím, jak to má dělat, tak byl schopný to dělat. Bez jakýchkoliv problémů. Nestalo se, že by někdo z vojáku nebyl dovolený. Jo? Protože veškeré služby a tyhle ty věci to připravovalo podklady. A to byl maturant. A dneska vysokoškolák není schopný dát 2 a 2 je 4? No, já ti můžu říct, že mi posluchači posílají maily s některými takovými perlami novinářskými a já se vůbec divím, že ti novináři, kteří to tam píšou, že můžou tu práci vykonávat, a to nejsou žádné alternativní weby, kde to nedělají profíci, ale dělají to amatéři, a o mnohých těch webech můžeme s úspěchem diskutovat o vzdělání těch autorů, ale co se týče oficiálních médií, tak tam jsem předpokládal, že by tam měli být lidi, kteří při nejmenším umí pořádně česky, a jestli tam někdo píše v množném čísle všeobecném tvrdé i, jo, tak to znamená, že ty lidi automaticky řadí do ženského rodu. No a nejvíce mě teda dojalo, když jednou napíše tvrdé, jednou měkké, zkrátka, jak se mu to hodí. No. Ale to je úroveň našeho školství. Bohužel ano. A teď si vem, jakým způsobem asi budou učit ty děti tu historii. Protože jestliže tady v 17. roce po říjnu, podle našeho kalendáře 7. listopadu, vystřelila jakýsi křižník Aurora, vystřelil ze zádě výstřel z děla slepej, a to byl signál na dobývání Zimního paláce, tedy na Velkou říjnovou revoluci, tak to je historický fakt. Stejně tak, jakože v 18. století nebo v 17. století nebo v 15. století tady byli husiti. A nebo že byla francouzská revoluce, nebo že byla válka severu proti jihu. To nemá s politikou přece a ideologií nic společného. Ivane, máš na to nějakou ráznou odpověď, nebo proč tohle to dělají? Jako z jakého důvodu ohejbají dějiny? Oblbnutí lidí, já vidím. Ano, jednoznačně. Nic jiného v tom není. Když si vemeš, a teď možná se někoho namíchnu, jsou osnovy, které jsou pro nás, a pak jsou osnovy a školy, kam se normální člověk nedostane, kde ta výuka je vedena naprosto jiným způsobem. Řekněme, je to vedena tím způsobem, který tady byl, teď možná někoho namíchnu, ale je to zkrátka za sovětského školství. To znamená, že děti byly vedeny k zodpovědnosti, byly jim dávány úkoly, které byly vyhodnocovány, byly nuceny přijímat nějaké závěry z poskytnutých informací, byly vedeny k samostatné práci. Takhle jsou školy dneska i taky, které jsou takhle řízeny, ale ty nejsou tady. Mluvím o některých anglických školách, kam se normální člověk nedostane, kde je kázeň, pořádek a řekněme pomalu vojenský řád. Protože to dítě, aby se mohlo soustředit na tu problematiku, tak se musí na ní soustředit. Nemůže poslouchat výklad, k tomu psát SMS-ku do mobilu, poslouchat nějaký reperský nesmysly a koukat se z okna, kde co lítá. To prostě nejde. Pokud má něco řešit, tak se musí na to soustředit. Zvlášť, když je to chlapec. Děvčata ty řekněme, zvládají víc věcí najednou. Ano? Tak to prostě od přírody je. Ale kluk prostě se musí soustředit na ten daný problém. Já jsem kdysi dostal takovou informaci od jedné paní učitelky základní školy,
která, já nevím, jestli v hodině vlastní vědy, nebo to je nepodstatné, v nějaké hodině jim zkrátka říkala, jak to bylo v 50. 60. letech ve škole, v té základní škole. Já si to pamatuju, protože já, když jsem šel do školy, to je v 55. roce, nebo 54., tak do první třídy, tak jsme ještě museli sedět v lavicích s rukama za zády. Ano. My jsme seděli na rovnaní s rukama za zády v lavicích. Žádné židle, to byly lavice. A když jsme dostali otázku, tak jsme se hlásili. A mohli jsme se ty ruce dát dopředu, jenom když jsme něco psali. A ta učitelka to těm dětem vykládala v té základní škole. A řekla, pojďte si to děti zkusit. A ty děti teda seděli jednu tu hodinu s rukama v zádech. A teďka děti to otázka, a oni se hlásili a tohleto. A víš, co bylo pro ní a i pro mě nejvíc šokující? Že když ta hodina skončila, tak ty děti říkali, paní učitelko, a nemohli bychom to takhle dělat pořád? Protože ty děti měly řád. Ano, ano, ano. A věděli přesně, co se po nich chce, ano. A byli úspěšní. A pozorní. Byli pozorní, tím pádem byli úspěšní, ano. Protože poslouchali, co jim říkala a byli schopni odpovídat. Ano, je to tak. Takže... A to jsme u metodologie, ano. To nejsme ještě o obsahu. Jo? A to chci říct, že na těch školách se ten obsah, o kterých jsem mluvil, kam se normální dítě nedostane, se ten obsah nedeformuje. Těm se to dává tak, jak to opravdu proběhlo, protože to historická jsou... fakta. Historická fakta, protože to jsou děti, se kterými se počítá, že jednou budou řídit svět ve prospěch těch správných lidí. To znamená, to budou ty nahoře a ty se musí naučit rozhodovat správně. Když to ty naše děti, ty jsou určeny k tomu, aby drželi takzvaně ústa, krok a zákryt, a o těch se jenom chce, aby fungovali na povel a nepřemýšleli. Takže těm se valí do hlavy různá nesourodá fakta, která se ještě navíc kladou proti sobě, ideologicky zabarvená, aby to bylo, mělo tu správnou šťávu, aby nedej bože to dítě si nedokázalo poskládat, že jedna a jedna jsou dvě. Ano. Analytické myšlení chybí. Tak. Já jsem teď nedávno, teď jsem četl ve starých pověstech českých, já tady mám čtení dvakrát do týdna, ale já to čtu proto, ne, že by to lidi neznali, ale protože to bylo vydání v roce 1934 v nezměněném vydání, jak to napsal Alois Jirásek. Takže kvůli té krásné češtině. A teď je, Ivane, ono se latinské přísloví říká nihil novum sub sole, nic nového pod sluncem. Tam jsem se dočetl, a já to teda věděl, že v pobělohorské době se na naší nejslavnější historickou éru, tedy na husitství, kdy jsme byli obáváni v celé Evropě, takže se začalo házet špína. No, už tehdy se říkalo o Žižkovi, že to byl Lapka a Trancíř. Už tehdy, v pobělohorské době, se říkalo o Husovi, že to byl lžikněz a tak dále. Podívej se, co říká Páter Halík o Janu Žižkovi a Janu Husovi dneska. A jemu podobní. Totéž. No samozřejmě, to jsou, to je v podstatě Páter Konia, že? To jsou lidi, kteří za mrzký jidášský groš si zabezpečují svoji slávu tady na zemi, ale bohužel ono jim to bude spočítaný. A my jsme odbočili od toho vojenství, já se chci, protože nás tady je to, já se chci vrátit k tomu přečerpávání toho plynu. Já jsem se dočetl, že se to dělá jenom ve speciálních docích pod ochranou atmosférou buď argonu, nebo neonu, nebo dusíku. Nejlepší dusík. A tady, že to nebylo, takže jim to blaflo. Proto se říkalo, že to byly pirátské lodi, že to byly prostě lošeráci, kteří se nějakým způsobem snažili dostat prostě ten plyn do Azovského moře, teda na Ukrajinu. Pravděpodobně asi ano, protože Ukrajina je bez plynu. Že jo? Ano, Ukrajina je bez plynu. Dokonce tam mrznou lidi. No, takže samozřejmě příležitost dělá zloděje, jak se říká, takže jsou lidi, kteří to využívají, a tyhle těmhle překupníkům,
kteří tam jedou v podstatě bez toho, abyš by platili clá a podobné věci, tak těm nezáleží na posádkách, tím jde o to, aby prostě z toho měli zisk. Samozřejmě. No. Zajímavé bylo, že tam napsalo se, že to byli egyptští námořníci pod tanzanijskou vlajkou, ale další věc je, 14 jich zachránili, 10 zahynulo, že naskákali do moře, kde mělo 4 stupně jenom teplotu, to znamená podchlazení, ale tam se sjelo tolik záchranářských plavidel ruských, že aspoň jich 14 zachránili. A viděl jsem tam videa, jak tam přijíždějí ty hasicí čluny a hasejí a tohleto. Kdyby to Rusko bylo takový nelidský stát, takový, proč by to dělalo, když to bylo toto na té trase, která je povolená, že jo? To, je, to říkal Vladimíru, že prostě ten kerčský průliv... Vladimír Stadler. Ano, že ten kerčský průliv prostě to už je dálnice, která má svoje řízení, v podstatě svoje semafory, toto dělá ta autorita toho průlivu, v podstatě to už je řízený provoz tam, to je dálnice nebo železnice spíš, jo, která to tam řídí, a když tam někdo začne dělat takovýhle... Oni to přečerpávali, no protože asi ty lodi měli vyšší ponor, tak to museli asi odlehčit, protože to Azovské moře, to nám volala posluchačka z Moskvy. On je mělký. On je 14 strašně metrů, mělký, ano. Strašně mělký. Maximálně 14 metrů. No. Takže jako velké... Teď se zase vrátíme do vojenství, takže v podstatě velké námořní svazy jako nemá cenu vůbec tam posílat, protože oni se přes tu kerskou úžinu nedostanou. Ponorem. Mama. Prostě ta příroda je tam nepustí. A jeden čas, já vím, že ta kosa občas se zanášela, že i malí remorkéry, když byl odliv, když ta voda spadla dolů, tak tam bylo několik centimetrů vody, že i tyhle ty malé čluny drhly. Teď do Černého moře a do blízkosti ruských výsostných vod se opět vypravil americký torpedoborec Donald Cook. Donald Cook? Ano, Donald Cook. James Cook byl anglický kapitán. Donald Cook. Omlouvám se Jamesi Cookovi. Nic se neděje, ono to se plete víc lidí, protože James Cook je tak známé jméno, ale byl to Donald Cook. No nicméně, on co je tam známý. Je tam známý, ano. Pitlivý se ohlídá. Strážní loď Pitlivý si ho hlídá. Pitlivý? Pitlivý. Co to je? Strážní loď. To se jmenuje Pitlivý. Pitlivý, ano. Jo. ta na něho čekala v podstatě blízkosti těch tureckých hranic, když pluli dovnitř. Dardanelama? No, když propluli. Ano. Pod Bospor Dardanely, když propluli do Černého moře, tak ty tam na ně čekali. A doprovázejí, dělají jim čestnou stráž, aby náhodou nezabloudili. Nebo aby se jim náhodou zase nestalo to, že jim přestanou fungovat ty. Ivane, umíš si představit, co by se stalo, kdyby nějaká taková loď ruská, třeba nějaký ten torpedoborec ruský, protože ty mají taky torpedoborce, kdyby se dostala mezi Kubu a Spojené státy, těsně na ke hranici těch 12 mil teritoriálních vod Spojených států, co by se asi stalo? No to by byl řev. Myslím si, že by byl takový řev, že by i americký fotbal by se dostal na druhý místo v tom news. Já si myslím, že by tam americké námořnictvo dělalo manévry kvůli té jedné lodi. No ale hlavně by pomalu mobilizovali už. Ono. No, protože to je prostě, jsme zase u toho, u té hrdosti těch velkých národů, jenomže, že Američan hrdý na to, že Američan, to je v pořádku. Že Američan je rád, že je na americkém pobřeží a na americkém území, je v pořádku. Ale taky je v pořádku, že Rus je doma v Rusku a Čech je doma v Čechách. A tohle to by se mělo respektovat. V okamžiku, kdy to nebudu respektovat u toho druhého, nesmím se divit, že ten druhý to nebude respektovat u mě. Ale já když kolikrát koukám na ty projevy toho americtví, tak si kladu sám sobě otázku a položuji i tobě. Jaký rozdíl je mezi vlastenectvím a šovinismem? Protože Američani nadřazují svůj národ nad všechny národy světa. Není to šovinismus? V podstatě jsi odpověděl, protože já jsem hrdý, že jsem Čech.
A když potkám hrdého Američana, který je hrdý, že je Američan, tak respektuji to, že on je Američan, je hrdý na americké úspěchy a na americké dějiny. Ale na americkém území u mě je host, který bude se chovat tak, jak je u nás normální. Já když přijdu k ním, tak se chovám jako host a respektuju to, jak oni se chovají doma. Pokud bude on respektovat mě, já budu respektovat jeho. To je rovnováha. To je hrdost národní. Šovinismus je, že já jsem Američan a kdo je víc, a vy všichni mi budete ležet u nohou. A když projíždí Ukrajinou americký velvyslanec a lidi jsou nuceni si klekat a vítat ho v kleče, tak je asi něco špatně. Tak to už není šovinismus, to už je nacismus. To už je nacismus, to už je teror. Ano, to je teror. Jinak bylo to vidět v 98. roce v Nagánu. Pamětníci určitě si na to budou pamatovat, když je to neuvěřitelný 20 let. Tam, když jsme porazili Američany ve čtvrtfinále, tak Američani rozmlátili celý hotel, kde byly steky, že dostali na frak od těch chudáků Čechů, kteří si k ním, chudáci, musí přivydělávat hokejem. A rozmlátili hotel. Byli to všechno těžcí milionáři, ty hráči, a přitom americký hokejový svaz musel tu škodu zaplatit ze svého, protože oni nechtěli. Toto. Já neznám z našeho případ, že by ruský národní tým, když prohrál třeba s Finama nebo s někým jiným, že by rozmlátil hotel. Já si to nepamatuju. A to víš, že by to bylo psaný? Nevím, ale vím, co to je, když se Rus, jak se to řekne slušně? Naštve. Ale zase na druhou stranu musím říct, že tím, že jsem byl cizinec, tak mi to vždycky prošlo. Jo? Že zase ta úcta k tomu, že ta kultura může být jiná, tak jako zatli zuby a odpustili mi věci, které by, kdybych byl Rus, tak by mi neprošly. Vrátíme se k vojenství a vrátíme se k Rusku. Já jsem viděl na nějakém videu rozhovor s mladými lidmi, kteří prosazovali americký rap, americkou hudbu a byli proameričtí. A ten tazatel, já nevím, kde to bylo, se jich ptal, jakou hudbu dávají přednost, jestli ruské, nebo říkají, ne, americká je nejlepší na světě a takovýhle věci a tohleto. A pak jim dal otázku, kdyby vás, jako Rusko, někdo napadl, šel byste ho bránit? A tam byly asi ty tři tyhle ty kluci a oni k mému velkému překvapení, že já jsem si, to je ta pátá kolona, ne? Oni řekli, no samozřejmě, to je naše povinnost. Chtěl bych vidět ty kluky podle toho výzoru. Jsem jim hodoval 18. Myslíš si, že ti naši by to taky takhle řekli? Že by to taky takhle cítili? Znám, kteří to řeknou. Výjimka. Je to možný, ale jsou takový. Jsou taky, zaplať pámbu. Zaplať pámbu za to, že jsou, ano. Zaplať pámbu. Protože právě ta školství a zrušení armády, tak to vedlo k tomu, abychom my byli odkázáni na druhé, abychom nebyli soběstační v ničem. Máš naprosto pravdu, ale je to ještě horší, protože tím, že se zrušila armáda, zrušilo se něco, co muž potřebuje ve svém vývoji od chlapce k muži, a to je ten předěl, ta zkouška dospělosti, to, co v primitivních národech probíhalo tím způsobem, že se chlapec vzal, odvez se do buše, nechal se tam 3 dny a musel se vrátit s panterem nebo s něčím. Musel prokázat, že je muž. Ano, ty ostatní muži ho ze začátku učili, ukazovali, ale on tuhle tu zkoušku, ty mužnosti, musel završit tím, že to prokázal, že je toho schopen. Že je schopen uživit tu ženu a tu rodinu, že je schopen fungovat jako muž, jako základ, o který se ten základní prvek, to znamená rodina, opírá.
V naší kultuře tuto zkoušku nahrazovala vojenská základní služba, kdy chlapec, který byl, ať už byl vychováván v jakýmkoliv prostředí, přišel do prostředí, kde se musel starat sám o sebe. Kdy ty ponožky se mu neuklidily. Ty, do pračky sami. Znám. Že prostě musel mít ráno ustláno a že v 6 hodin ráno musel vyběhnout ven na rozcvičku a pak šel na snídani a na tu snídani fajn. První měsíc normálně chodil a druhý měsíc s hrůzou zjistil, že ta snídaně funguje proto, protože někdo stál o hodinu dřív a nakrájel chleba. A někdo jiný stál o hodinu nebo o dvě dřív a naškrábal brambory, aby bylo co jíst poledne. A tohleto toho chlapce začalo v podstatě formovat na to, aby si uvědomil, že je povinnost a zodpovědnost. A pak opravdu z té vojny přicházeli muži. Aha. A to tady chybí, proto je to samý Metrouš a občas člověk by to přehnul přes koleno, přestože je tomu 30. Aha. Jo? Ano, je to tak, já to vidím. Já pozoruju to člověče sám na sobě. Neříkej. Ve svých letech. Já ti to řeknu vyloženě. Mě třeba vadí dělat věci nesystematicky, protože tam si se musel naučit dělat věci systematicky. Tam se nedělali věci proto, ale musel si to dělat tak, aby to navazovalo. Ano. Takže já teď ty věci si řídím, který dělám sám, tak si řídím tak, aby mi to navazovalo, abych nedělal zbytečnou práci a abych nedělal tu práci dvakrát. Mm-hmm. A taky smysl pro pořádek. Je to taková kravina, já když uklízím na nádobí, taková kravina, ale je to asi z té vojny, nebo co? Já když uklízím na nádobí domičky, tak já dávám všechny malé lžičky k sobě, všechny vidličky k sobě, mám to rozstříděný. A když to potom ráno uklízím... To mi ani neříkej, tyhle to jsou činnosti, které ani nevím, že existují, nebo jsem to už zapomněl. No ne, ale to, jo. Já to dělám, takže... To je dobře. Jo, takže... To je přesně to, co nás naučili asi. A to jsem tam byl jenom rok. Ano, ale jak mluvíš o té zodpovědnosti, dobře, já jsem nespecifický pro obecnou armádu, my jsme přece jenom měli jiné podmínky, nicméně ty vojáci, kteří tam byli, tak oni, to byly odbornosti, jo? Museli se zaškolit do odbornosti, to byl operátor polohy, operátor dálky, operátor dálkoměru, operátor kabiny a každý z nich byl specifický a byli nezastupitelný. Takže ten kluk, když byl dobrý, vyškolený, všechno fajn, paráda, přišel mladý. Říkám, Pepo, chceš na dovolenou? Jo. Říkám, no ale mladý musí udělat zkoušky k zasazení do hotovostního systému. Naučil to. Jasně, jo, pohodě. Přišel jsem, za 3 neděle přišel Pepa, soudovat poručíku, mladý už to umí. Říkám, takže můžeme udělat zkoušky? Můžem. A opravdu jo, fungovalo to. Fungovalo. A pak přišla komise z brigády, jo, nebo z armády, prostě hvízli poplach. A fungovalo to. Ano, je to přesně tak, ta vojna dělala z těch kluků chlapy. Ano. Je to pravda. Máme 8 Ježiš, hodinu. Takže vážení přátelé, my si s Ivanem dáme teď oddech, protože Ivan chudák tam má nedopité kafe, tak aby si to mohl dopít a ještě mu nějak z něj udělá něco dobrého. A ve čtvrt na devět se budeme těšit opět na slyšenou. A vy budete moci psát dotazy, jak už píšete na SMSky, anebo volat ve 4.9 na telefon 731 720 756. Známe to telefonní číslo Studio Beta. Takže teď si pustíme pár písniček a ve 4.9 naslyšenou. A je po přestávce a ještě jednou vítám Ivana Klatochvíla. Ivánku, dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer všem. Tak vážení, než dám prostor vám, tak mám na Ivana ještě jednu otázku. Ivane, v západních novinách a v západních médiích jsou východní země z jejich hlediska ano. Označovány neustále jako postkomunistické země. Mě to začíná vadit. Jestli pak si někdy četl v našich novinách, anebo vůbec někde,
že bychom nazývali Německo postnacistickou zemi a Itálii postfašistickou zemi. Samozřejmě to by platilo i třeba o Pobaltí, které bylo taky pro německé a pro další země. Jak se na to díváš? Na to označení, pejorativní označení těch zemí toho bývalého východního bloku postkomunistickými zeměmi? No, pokud je země postkomunistická, to znamená, že ve svém dějinném vývoji prošla obdobím, kdy lidé si byli rovni, což je nebezpečné. Hmm. Volnost, rovnost, bratrství. No, to je byla, z Francie. To je sice z Francie, ale bylo to hodně rychle utopeno v obrovských záplavách krve, aby k tomu náhodou nedošlo, protože to je pro vrstvu, která vládne způsobem, co je povoleno Bohovi, není povoleno volovi, tak je to strašně nebezpečné, takže to nejde, takže oni tím vlastně sami sebe upozorňují na to, bacha, v těle těch zemích vyrůstají lidé, kteří si váží svého lidství, protože poznali, co to je osobní svoboda. Ale na druhou stranu... Mluvím o svobodě, nemluvím o propagované... Ne, samozřejmě ne. Ale o fakticky prožité. Na druhé straně, čím dál tím víc lidí bere těch mladých, a je mi to velice líto, říkám, musím připodotknout, že podle reakcí je stále více mladých lidí, kteří začínají prozřívat. A jsem tomu velice rád. Já taky. Ale ti, kteří jsou zabednění a jsou zapouzdření v tom svém prozápadnictví, tak těch je zatím těch mladých ještě poměrně dost. Ono, když se vrátíme k tomu, co si naznačil, jestli oni jsou postfašistické, postnacistické, já jsem se tomu schválně vyhnul, protože moje svědomí mi nemohlo jako tohleto dovolit říct, že jsou postnacistické. Protože bohužel to, co dneska vyvádí Evropská unie, má spoustu prvků, které odpovídají Třetí říši. Já proto se taky nestydím říkat, že to, co je v Evropské unii, je Čtvrtá říše. Ano, to říkám taky, ano. Protože to je, to má tolik projevů nacismu nebo fašismu, že to až bolí. Jo. Vem si, teď by měl podepsat Macron s Macrelou, teda Merkelovou. To dneska podepsali. Dneska to podepsali. Vytvoření toho superstátu. No. Ale to je první krok k té čtvrté říši opravdu, ale ne jenom označované, ale faktické. Protože ty ostatní státy, oni budou brát jako své kolonie. No, a berou. No nás jako kolonie berou. Ano. Tam šlo o to, jestli budou brát i ty další země, co jsou kolem nich, jako druhořadé, nás berou jako méně cené. Budou brát teď jako druhořadé. Ale... Nicméně, řekněme, z globálního hlediska je to obrovský průser. Šílený průser, protože kromě toho, že je to sjednocení všech germánských kmenů, Franků, Němců, Rusů. To znamená, je to zase příprava války. Drang nach Osten. Tak je to jednoznačné už odmítnutí závěru druhé světové války. Ano. Protože tímto aktem se Německo přes Francii dostává do Rady bezpečnosti OSN. A Rada bezpečnosti OSN byla zřízená právě proto, aby nemohlo dojít k velké válce. A proto bylo rozděleno Německo a proto jsou tam vítězné mocnosti. A oni se teď vlastně, jakožto poražená velmoc, dostali do Rady bezpečnosti přes Francii. Takže se stává Německo z poražené země vítěznou zemí. A proto se ohýbá výsledky druhé světové války. A proto se taky spochybňují všechny věci, co se kolem toho týče, včetně Mnichova. A je tady ještě obrovský vojenský průser. Německo se tímto aktem dostává k jaderným zbraním. Které nemají? No Francie má. Francie, ale ano, říkám, Němci Francie je nemají, je jaderná, ale... výměnost. Ano. Tímto aktem se Němci dostávají k jaderným zbraním. A to je průser. A to je průser. Zase na druhou stranu mě může trochu těšit,
že Francouzi doslova nesnáší Němce, myslím lidi. Vím to z vlastní zkušenosti, my když jsme tam byli, tak já jsem bláhovec oslovil nějakého Frantíka tam německy a měl si vidět ten pohled, ten člověk šel pryč. Až teprve, když jsem na něj začal mluvit anglicky a řekl jsem mu, že nejsem Němec, ale Čech, tak se mnou začal bavit. Takže jak podle tebe to tam budou brát ty francouzští občaní, Francouzové, kteří nemají rádi Němce? Proto ne, taky volají to žluté vesty po referendu. Ano, ale není to jenom tím, že nemají rádi Němce, je to tím, že oni jsou velmoc, přestože jsou velmocí, která už, řekněme, ze své velmocenského postavení hodně ztratila. Nicméně pořád jsou ty lidi jsou na to hrdí, takže ono je jedno, jestli jsi na ně mluvil nejdřív německy nebo anglicky. Pokud bys na ně mluvil anglicky a mluvil bys bez přízvuku, jak se s tebou taky bavit nebude. Protože Francouz se s tebou bude bavit pouze, když s ním budeš mluvit francouzsky. A to já neumím. No, já taky ne. Já mám osobní zkušenost v tom, že v těch začátcích po převratu se mi tam povedlo dostat se. Jsem pomáhal jednomu kamarádovi převážet nějaký auta. A samozřejmě jsme se ztratili. Tak jsme se ptali, kde jsme. On to zkoušel. Anglicky, německy, prostě místní obyvatelstvo hluchý. A když jsem začal nadávat česky, tak zpozorněli, tak jsme jim lámaně vysvětlili, že jsme Češi, že jsme se ztratili, tak obrovský smích a začali se s náma bavit ruce, nohy, angličtina, němčina, všechno možný dohromady. Jo? Takže ono to je spíš o tom, řekněme, národním, abych se vyhnul slovu nacionalismu, jo, o tom národním povědomí, který Francouzi mají velmi vysoko. Nicméně jako francouzské divize SS byly tak... Byly, ale oni byli holandské, oni byli belgické, to je známý. To víme, ano. V tomto směru bych byl opatrný, říkám, a hlavně mi vadí to, že mají v tomto okamžiku Němci přístup k jaderným zbraním. A obě armády, jak francouzská, tak německá, dneska umožňují službu cizích státních příslušníků, takže naši milovaní, vítaní hnědokošci jsou, tak jak bohužel říkám už 3 roky a nikdo mi to nevěří, to je právě ta náplň pěšných vojsk, který prostě oni nemusí být dlouhodobě cvičení, protože už jsou vycvičení, mají bojové zkušenosti, které my nemáme. Takže stačí krátké několika týdenní se cvičení a jsou z nich perfektní pěší bojovníci. Bohužel. Možná, že to je ten důvod taky, protože jsem tak tahají. No ano. Tady mám první SMS-ku. Pane Kapale, ten Kamil je idiotský provokatér. Dnes 13.39 jsem vám v mailu poslal PDF, kde je tabulka rozpočtu i počtu vojsk Ruska a států NATO. Můžete možná přečíst všem. Pozdravujeme Jirka z Pardubic. Jiří, když tady mám hosta, tak nemám možnost otevřít si druhý počítač. A pokud bych si chtěl na počítači, ze kterého vysílám, tam dát maila, tak vysílání zruším. Takže to jaksi je nemožné. Ale každopádně si to přečtu, děkuju, dám si to na stranu a příští pondělí v pořadu na dopisy posluchačů bych se k tomu vrátil a použiju to. Děkuju moc. Určitě, chci to, protože ta čísla je třeba opakovat. Ano, ano. Přiznám se, já problém s číslama mám, takže já znám sice poměry jo, a tyhle věci, ale kdybych chtěl někdo poměr přesné čísla, tak mu neřeknu. Nevím to, prostě od toho jsou... Cifr špioni. Ano. Ano. Jasně. Říkám, já ti to můžu přeposlat, ty přesná čísla. Já někde mám, ale klidně to pošli. Máme tady telefonát, Jenda Sopavy. Jendo, zdravím, ahoj. Ano, slyšíme se, ahoj, Vladimír. Zdravím tebe i pana Kratochvíla. A zase ho velice rád slyším a jsem rád, že jsem zase pozval, že je zase v našem radiu a že se zase dovídám takové krásné věci. Já jsem jenom chtěl říct, že já, když jsem byl jako voják základní služby, na což jsem pořád do dneška hrdý jako, a moc se toho vážím, tak jsem sloužil jako v Dobčici Hutina nad Vltavou u Vyškoměru PRV 11 jako operátor.
A potom jsem byl velitelem družstva, bo jsem tam dělal i podůstojnickou školu v těch Dobšicích taktéž. No a chtěl jsem říct, že my jsme tam teď měli ne jako tak, že by to bylo fyzicky úplně namáhavé, ale podmínky tvrdé, protože já jsem tam sloužil 24 hodin služba a 24 hodin hotovost, protože my jsme byli jenom dvě obsluhy na tom. To znamená, že jsme se mohli střídat, jenom jedni tam byli, vrátili se ze služby a druhý jsme přišli, ale když na to furt vzpomínám, tak říkám, vůbec mi to tak nějak moc nevadilo. A jsem rád, že jsem tam byl a je to škoda, že se zrušila základní vojenská služba. Moc škoda to je. Jendo, a mohlo se jít na dovolenou? Mohlo se jít na dovolenou, když mladý nebyl vycvičený? No ne, my jsme, já, jak tam přijel, bo my jsme byli 26 měsíců, rozumíš mi? To znači, tam byl přijímač 2 měsíce a ještě my jsme tam byli, dalo by se jako založáci, ještě 2 měsíce a 2 měsíce tam byli. Normálně ti jsme byli my. To znači, že vždycky to šlo jet na tu dovolenou, protože ale musel mě ten kolega, já jsem sloužil, to byl Lojza Bednář, on byl z Francové Lhoty, tady okres Cetin, ještě, tak to jediný, s kterým ještě jsem byl tak v kontaktu potom a ten tam sloužil se mnou, tak on musel ale slíbit, jako, že tam bude celou tu dobu sloužit za mě. No, to je jako zastupitelnost, jeden musel druhému pomoct. Tak Jendro, dopis přišel, děkuju a díky za zavolání a dáme prostor zase dalším, ano? Ano, další, jasný, no, děkuju za pořád, naschle. Ahoj. Tak a já vemu zase teď SMS-ku. Vždycky jednu SMS-ku, jeden telefon, když to tak bude. Dobrý večer, mám na pana Kratochvíla dotaz. Vlastní Česká republika jaderné zbraně? Děkuji, Edgar. Nevlastní a nikdy nevlastnila. Stačí? Stačí. Další. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové. Mám dotaz na pana Kratochvíla. Co říká na jmenování nového ministra obrany USA? Tak já to přečtu až potom, teď je mu ten telefon. Jak jsem slíbil, že jednou SMS-ka, teď byla SMS-ka, tak teď telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Petr Luft. Mohu hovořit? Můžete hovořit, ano. Tak já zdravím pana Kratochvíla, vás, pane Kapale, osobně taky. Já bych se chtěl vrátit tomu termínu nacionalismus, který se jaksi s ostychem někdy a s obavou používá. Já bych se toho nebál. Ono totiž, když se veme čistý nacionalismus, tak to je v podstatě vlastenectví, uvědomění si svýho národa a vážení si svýho národa a být na ten národ hrdej. To si myslím, že je v pořádku, to je nacionalismus. Ale pozor, pak je nejvyšší stupeň nacionalismu a to je šovinismus. Tam už jde o to, že ten národ, a to bylo za NSDAP v Německu, za Hitlera, kdy už ten národ se povyšoval na ostatní národy a dokonce na ně útočil. A to už pane Lute, samozřejmě... Dovolte, pane Lute, prosím, jenom malou suvku, já se omlouvám. Nám to nemusíte vysvětlovat a posluchačům jsem to vysvětlil ve speciálním pořadu, kde jsem hovořil o tom, co je národovectví, vlastenectví, nacionalismus, rozdíl mezi nacionalismem a nacismem, všechno to, takže tu přednášku... Takže to je na celostním pořádku. Já vás poslouchám hodně, kontinuálně, ale všechno samozřejmě nepojmu, takže jasný, děkuju jasný. Za tadyhle to nasměrování na vaše informace. A potom jsem chtěl říct ještě k té vojenské základní službě, to souhlasím se všema, který tam mluvili, a obloukem jdu na vaši takovou, to jak jste tam zmínil, že máte rád návaznost v činnostech. A tady právě i za toho bývalého režimu byl návaznost na předvojenskou službu a to byl svazarm. Tam vlastně ty chlapci se ještě před tou vojenskou službou připravovali a bylo to významný. Dneska svazarm neexistuje, dneska je to AVZO, to je nějaká asociace víceúčelových základních organizací a ani ne už základních, ale to už jsou spolky, takže to už umírá na úbytě. Takže to je jenom taková vsuvka, že jsem chtěl ještě rozšířit to o tu přípravu na tu vojnu. Takže díky a mějte se hezky. Děkujeme za informace, pane Lupte, a nashledanou. Tak já musím počkat, až to pan Luft vypne. Tak, teďka můžu si další telefonát. Rozšířit to o tu přípravu na tu vojnu. Takže díky a mějte se hezky. Děkujeme za informace, pane Lupte, a nashledanou.
Já se omlouvám, že jsem musel vypnout, ale protože panov to nevypnul, takže jsem se to nedostal. Momentíček, já si tady musím vypnout zvonění, protože se zase tady to ozvonilo. Tak teďka vezmeme zase SMS-ku. Jo, to já jsem mi nedočet, tu SMS-ku, tady. Dobrý večer, zdravím vás oba. Mám dotaz na pana Kratochvíla, co říká na jmenování nového ministra obrany USA Shanahana prezidentem Trumpem místo dosavadního Mattise od 1. ledna 2019 v souvislosti s odchodem Američanů ze Sýrie. Znamená to upevňování pozice prezidenta Trumpa? Za odpověď děkuji, Milan ze Severní Moravy. Tohle je vysoká politika, do které já moc nechci zabrušovat, protože to je opravdu velmi vysoká politika. Nicméně pan Trump má velké problémy doma a musí si svoji pozici upevňovat. Vemte si, že tam je do dneška rozpočtový provizorium, takže tam právě proto naše média mainstreamová o tom mlčí. Tam je opravdu jde, jak se říká, tý do tenkýho. Nechme si to na jindy, jo? Tohleto. Jenom krátce řečeno, ministr obrany Mattis byl na druhé straně, ano, než byl Trump, takže doufám, že ale jaký ten, bude tenhle, nevíme. Nevíme. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pánové, zdravím pana Kratochvíla, Ivan Stás, pana Kapale, posluchač Pavla Valenta. Já nevím, neslyšel jsem úplně celý pořad, takže nevím, jestli jste se bavili o dnešní podpisu té smlouvy Macron-Merklová. Bavili. Já se chci zeptat v této souvislosti, jakým, jestli jste tam rozebírali taky celkově, protože mně to přijde, jako když ta smlouva jakoby hodila vidle do toho geopolitického dění, protože spojení Německa a Francie toho celku, to jako nabývá, protože oni tam v tom, vlastně v tom druhém článku hned se zavazují k tomu, že když budou přepadení, tak poskytnou veškerou jakoukoliv pomoc, jo, se tam vyloženě v té smlouvě píše, takže v tomhle tom smyslu, jestli byste pan Kratochvíl nerozebral i vazbu na Ameriku. Jo, děkuju moc krát, naschledanou. Naschledanou. Děkujeme za dotaz, ale přesně tohleto, o tom jsme mluvili před 10 minutama, že je to základ pro tažení na východ. V podstatě je to o tom, že Evropa je připravena k válce, která by podle mého názoru měla začít v dubnu, v květnu. Já tomu dodám ještě jednu věc. Od samého počátku vzniku Evropské unie se hovořilo těmi tvůrci, protože Evropská unie vznikla na něčí popud, popud RVO, Nového světového řádu, tak se počítalo s tím, že bude v Evropě vytvořeno něco jako ve Spojených státech americké, nebo něco jako Spojené státy americké, tedy Spojené státy evropské. A v tomto oni v podstatě pokračují. Řeči o tom, že to je jako proti Spojeným státům, tak to jsou jenom ty kouřové jenom clona, protože Evropská unie vznikla pouze se souhlasem Spojených států, nehledě na to, že do dnešního dne Německo, když má nového kancléře, kancléřku, tak musí do týdne, do 5 dnů navštívit Spojené státy, Washington, kde dostane notičky na další postup, jo? Protože takhle to je v postupinské smlouvě a jediné Spojené státy si tam vymohli na, já nevím, na 99 let tenhle ten, řekl bych, výdobytek. Tak, teď je, byl telefonát, takže byl SMS-ku. Takže teď byl telefon, teď byla SMS-ka, bude. Musíme být pravidliví. Dobrý den, sympatizanti Bandery tvrdí, že Rusové nejsou Slované, ale finsko-turkiští míšenci, takzvané Moskalové. Proto k ním necítí žádné sympatie. Co vy na to, ptá se Jiří? Koukněte se na Rusa, jak vypadá. Je to bílý obr, obvykle s modrýma očima. Ta čeština už blbnu. A světlovlasí. Samozřejmě, že vedle něho stojí Rus, který má mongolské rysy a hnědý oči. Protože je mnohonárodnostní. Nicméně
ten slovanský základ v nich je tak, jako je v nás. U nás taky můžete říct, že jsme pomíchaní s germánama, románama, keltama a vším možným. To samé, když se kouknete nahoru do Skandinávie, tak je to totéž. Prostě tady k nějakému míšení došlo, nicméně když to budeme rozbírat, jsou různé programy na YouTube, co se týká genetiky a původu. Jsme prostě slovanský, většinově slovanský, slovanské národy, slovanské pilémě, nebo jak bych to řekl, prostě patříme k sobě. Ať už kulturně, jazykově. A co se týče těch příznivců Bandery, tak ti si toho navymýšlejí. Prosím vás, já mám rád starý český přísloví. Kdo chce psa hůl, říká jedno z nich. Kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. To znamená, že ti příznivci toho Bandery si budou vymýšlet takovýhle nesmyslnosti, ale přitom je to zase jenom úzká skupina těch ukrajinských lidí, těch příznivců Bandery. Jenom ukrajinských, to je prostě Halič, která měla ve svém historickém vývoji tu smůlu, že buď byla pod polským, nebo pod maďarským, ruským, nebo rakouskou herskou. Ureským, ano. V mocnářstvím, takže nikdy nezažila svoji samostatnost, prostě v dějinách to nemá. Tak telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Jirka z Varu. Zdravím pane Kapal, zdravím pana Kratochvíla. Dobrý večer. Zachytil jsem na Facebooku změnu názvu dějepisu na dějepis. Ano, hezky. Je to velmi, velmi, velmi příhodné. Příhodné, ano. Naprosto to popisuje současný stav. Druhá věc, zkušenost s Francouzi, stavbě elektrárny, opravdu nebudou se s váma bavit ani německy, ani anglicky, ale budou se s váma bavit rusky. A byl jsem překvapený, kolik Francouzů umí rusky. Ano. Tak já vám řeknu, že jsem to zkoušel taky rusky a neuspěl jsem taky. No, tak to já mám zkušenost. A třetí věc, na vojně jsem byl u dělostřeleckého průzkumu vedoucí oddílového průzkumu. Uh-huh. To je vše a poslouchám dál. Děkujeme. Dobrý večer. Neskvěle. Takže to jsme taky hovořili. Vám u další SMS-ku. Tady je dotaz. Tato otázka je tak jak pro vašeho hosta, pana Kratochvíla, tak i pro vás, pane Kapal. Stejně jako komické výroční zprávy BIS, existují mnohem serióznější zprávy CIA. Již v 70. letech v jedné byla uvedena nejvýznamnější bitva 20. století. Uhádnete, která? Otázka pro hosta. Netušíte? Takhle, to je uhádnete, která? Já bych řekl, že jestli to bylo CIA, tak to byla bitva v Ardenách, ale ve skutečnosti byla největší, nejrozsáhlejší a nejdůležitější bitva druhé světové války, bitva o Stalingrad. Máš jiný názor? Ne, bitva o Stalingrad změnila chod té války. Tam se to otočilo, tam získalo strategickou iniciativu sovětská armáda, Rudá armáda, a v podstatě tím to bylo, ať už se pak dělo cokoliv jiného, tak už to byly jenom druhořadé. Ne, já bych to řekl jinak. Ne druhořadé, oni nebyli. Vem si, že je velká bitva v Kurském oblouku, že jo, u Orla. Ale bitvou u Stalingradu, já to vím, protože jsem dělal ten cyklus. Teďka je to Anžije. Ne, tam se strategická iniciativa dostala do... Ano. Jo, takže od bitvy u Stalingradu Němci jenom ustupovali. No. Takže to byl ten přelom, proto je to nejdůležitější. Ale říkám, CIA to asi bude pravděpodobně jako teda na evropském válčišti počítat bitvu v Ardenách. To byla jejich největší bitva. Taky tam dostali nejvíc zabrat. Druhá otázka pro hosta. Netušíte kdekoliv, jakékoliv informace o vývoji elektromagnetického děla čínské armády? Před rokem unikla fotografie, kdyby mělo být již instalováno na lodi, tedy v operačním nasazení, by byla Čína dále než USA. Takže, jo, takhle, takže řešení otázky. Tak to byla bitva u Tsushima roku 1905, to byla bitva o Port Arthur, kde poprvé byla poražena staletí trvající převaha
bílé rasy, a to díky vyšší úrovně výcviku a schopnosti užívat moderní zbraní ze strany Japonců. Hezky večer, Jiří Neuberg. Pane Jiří, já vás zdravím za prvé, a za druhý bych jenom dodal, že bitva u Tsushima byla námořní bitva. Ale to první porážka, jak jste říkal, bílé rasy, tak nebyla nejenom bitva u toho. Tam byla třeba u té bitvě potopena 2/3 ruské válečné flotily. A jenom proto, že byl admirál, ježišmarja, jak on se jmenoval teďka, Kuzněcov, to nevím, už si nepamatuju, tak Makarov, admirál Makarov už byl v té době 65-letý starý muž, který namísto, aby velel bitvě, tak popíjel grog, prosím. A, ale hlavně prohráli bitvu, pozemní bitvu o pevnost Port Arthur, a takže to, ale tak je, samozřejmě to ale nebyla největší bitva 20. století podle mého názoru, protože tam bojovalo, jestli se nemýlím, na jedné straně asi 50 tisíc Rusů a asi 80 tisíc Japonců. Ale já chápu, že chci říct, že tam šlo o to, že neporazitelnost bílé rasy tak byla jako narušena. Nicméně jako každá neporazitelnost někdy skončí, tak jako neporazitelnost Zlaté hordy skončila díky, a teď abych... Zlatá horda... Aleksandr Nevský nebo Dmitrij Donský. Jeden z ruských kníže to byl. Jeden z nich to byl, který prostě tohle to zlomil. No a teď druhá otázka, co říkáme na to dělo, elektromagnetické dělo. Já jsem taky viděl tu fotku na nějaké lodi čínské, že jsou elektromagnetické dělo. Já jsem viděl elektromagnetické dělo i na americké lodi, ale ještě jsem neviděl, že by někdo ukazoval výsledky, jaký to má dostřel, jaký to má účinek. Já taky ne. Jo, takže buďme s tímhletím opatrní, ono ve vzduchu. No. Ale fotky těch čínských lodí, kde ty to mají, tak to jsem viděl. No, fotek je spousta. Ano, ale výsledky... Jako světelných mečů z hvězdných válek je taky spousta. Taky. Takže telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Mýtku. Já vás zdravím, pane Kapela, vašeho pane vzácného hosta, všechny posluchače, a mám takovou jednoduchou otázku. Já mám neustále takový pocit, že brzy dojde ke zlomu a věci se začnou ubírat lepším směrem. Nemůžu se toho zbavit, prostě tím žiju, že věci se změní k lepšímu, že tohle to zlo, který nám teď vládne, takže bude poraženo. Jo, tak to je velice jednoduchý, prostý, a já budu poslouchat, co mi na to odpovíte. Pani Janičko, ještě mi neutíkejte. Ano, já vám musím v první řadě moc poděkovat za upletené teplé ponožky. V současné době se mi velice hodí. Děkuju. Já se je zeptám. Velikost byla dobrá? Byla dobrá, ano. Dobře, tak upletu vám ještě. Teď je mám zrovna na nohou. No, to je dobře, to jsem ráda, že slouží. Takže to bylo. Jinak to, že by se to mělo obrátit k lepšímu, tak uvidíme, zdali se vám to tušení podaří. Ivane, jak to vidíš? No, paní řekla, že bude poslouchat, tak jich pust k tomu. Jo, takže já paní vypnu aby si mohla poslouchat v rádiu. No. Ano. Tak. Jako oni ženy mají obrovský smysl pro situaci, a když už toho chlapského v tom éteru je moc, tak se ozvou s tou svojí krásnou ženskou pečlivostí, péčí, intuicí. Víš, ona jim funguje. To je... Já musím paní Janě strašně poděkovat, protože ona použila to, co má každá žena, a o čem nemluví, protože tím vlastně udržují svoji převahu v rodině. Teď trošku odbočím, to je to, že chodíš 20 let tomu z práce naprosto ve stejnou hodinu, naprosto stejným způsobem, pak si najdeš milenku, přijdeš naprosto stejným způsobem přesně v tu samou hodinu a ona přesně ví, že máš milenku. Jo? Tak to je přesně ta situace.
To je ta ženská intuice. A paní Jano, já jsem strašně rád, že jste to řekla, protože to jsou věci, které jsou těžko vysvětlitelné, nicméně vy ženy na to máte obrovský, teď použiju hnusný slovo, cicflajš. A víte, to, co jste řekla, já tomu věřím taky. Ale ten zlom přijde, ten zlom tekom bude a bude, jeho první úder bude na jaře a pokud na jaře to zvládneme, tak přijde ještě větší úder na podzim. A když tohle přežijeme, tak už by to, tím bychom měli prověřit, že naše pozice je dostatečně silná a že ta pozice dobrá, nebo to, co my považujeme za dobro, že zvítězí. Ono takže z historie víme, že právě proto vznikla pověst o blanických rytířích, že vždycky ty, když je českému národu nejhůř, tak jedou blaniští rytíři, ale ty blaniští rytíři, to je jenom alegorie, ty blaniští rytíři jsme my sami. Tak. A my se dokážeme vzepnout opravdu, když už nám jde o bytí a nebytí, tak já doufám, že paní Janě ta intuice nesklame a rád bych věřil, že to tak bude taky. To je ta ženská intuice, řekněme, to je ta bílá magie. Jo, jasný. Tak otázka na tebe. Mm-hmm. Co tedy s těmi dnešními kluky a muži, kterým chybí vojna, tuším ročníky 80 a dál? Každému to nenahradil sportovní klub nebo nějaká jiná parta. Tak co teda s námi, ptá se Petr Hás. No, teď budu hodně ošklivý. Pokud chceme, aby naše děti jednou říkali, že žijeme v samostatném státě, který je opravdu samostatný, přestože je malý, tak musíme navrátit mužům jejich mužství. A teď mě spousta lidí napadne, nicméně, pánové, čekal by vás, dobře jste starší, někteří už máte rodiny, čekal by vás nějaký zostřený, zrychlený výcvik v základních vojenských dovednostech. Proběhli byste si Doupovské hory s pytlíkem mouky, kusem masa, sýrkama, kotlíkem a lžící, abyste si naučili fungovat sami se sebou a se svými kamarády, naučit spolupracovat v těch zostřených podmínkách. Ono, některé velké firmy tohle to dělají pro své manažery na střední úrovni, aby upevnili ty jejich fyzičku. Nejenom fyzičku, ale schopnost spolupracovat a schopnost stát v okamžiku za svým názorem, když jsem přesvědčený, že mám pravdu. Jo? Prostě to jsou ty, aby se v nich projevily tyhle ty základní mužské vlastnosti. Někdo mi bude za to nadávat, ale pokud máme předat svým, já už vnoučatům, tenhle stát takový, aby jsme na něj mohli být hrdí a oni mohli být hrdí na nás, tak by vás to čekalo. Já bych ještě k tomu dodal, je to špatně položená otázka, pane Petře. Tak co tady s námi? Ta otázka by měla znít, co tedy s námi? Co my s tím máme udělat? Co my sami s tím uděláme? Protože jestliže někdo chce mít fyzičku, někdo chce, tak si musí začít především sám u sebe a nečekat, až ho někdo řekne, pojď k nám. Jo, to znamená, že ti lidé mohou sami. A potom teprve, až když se naučí s tou fyzickou kondicí nějak pracovat, tak potom se můžou zajímat o tyhle ty nějaké skupiny, kde eventuálně se zaplatí nějaká střelnice a učí se zacházet i s těmi zbraněmi, protože některé střelnice dokonce se střílí i samopalem a dávkami. Takže už ne. Automatické zbraně jsou v tomto státu zakázány. Ale já myslím, že na těch střeleckých klubech se to používá. Nevím, nebudu se hádat, ale já jsem slyšel informaci, že jsou střelnice, kde se může střílit ze samopalu. Nevím. Jo, ale nedávkama. Jak mi to zakážou? To by tam musel být práskač. Takže takhle asi. Tak teď je mu telefon. Zdravím, Pepo. Dobrý večer. Já chci, ne žádný moc otázky, já chci jenom děkovat za krásný bílej magii,
jsem to říkal, krásnou bílou magii dnešního večera. A chci jenom říct, že jsem opravdu věrný vlastenec a na naše jediná záchrana, o čem se tady bavíme, je opravdu vrátit se zpátky do těch škol, zrušit inkluzi a vychovávat normální český lidi, protože tyhle ty to nejsou Češi. Mě je hrozně smutno, já to vidím, co nosí kluci ze školy a opravdu ten vliv je už tak daleko, že my s tím budeme mít velkou práci to vůbec dát v nějakých kolejí, který by byly pro ty lidi. No, pro lidi, protože dneska veškerá politika se děje pro oni, ale my jako lid a jako český národ jsme zašlapávání už 30 let. Pepo, takže jo. Už je hodně hodin, prosím vás. Je to hrozný. Děkuji za krásný večer a zdravím váš domov a dobrou noc. Děkuji, dobrou noc. Tak, já vemu zase SMS-ku, tak mi se to tady ztratilo stejně. No, každopádně je pravda, že my, národ, který zrodil takové velikány jako Jan Amos Komenský. Bohužel dneska používáme takové metody, že Jan Amos Komenský se musí v hrobě obracet. Jo? A musíme se vrátit k tomu, co, k těm kořenům, k tomu, co on v podstatě postavil. Píše nám tady, dobrý večer pánové, tomu podpisu Makrely a Makronka nerozumím. To tam mají feudalismus, že se nezeptají národa či aspoň parlamentu. Dík za odpověď, hezký večer přeje Denisa. Paní Deniso, my jsme to říkali, oni ty žluté vesty s tím nesouhlasí a tam jeden z těch požadavků je vypsání referenda. Ale to je právě ono. Aniž by se zeptal jak Macron, tak Merkelová parlamentu, tak si něco podepíšou, protože oni se chovají jako feudálové. No, protože oni už nemají čas. Protože pokud má až oschnou meze být zahájen ten útok a počítáte si, co všechno je třeba si udělat, i když jsou tady milion něco válečníků, který stačí jenom malinko se cvičit a přilíst do správných uniform, tak i to zabere trošku času, ta technika, která tam je, se musí vyjmout z uložení, takže oni mají nejvyšší čas tomu dát nějakou, řekneme v úvozovkách formu, aby mohli říct, že je to legální, takže je tlačí šíleným způsobem čas. Já si myslím, ale osobně, vzhledem k tomu, jaký je proces momentálně ve Spojených státech, že jim to nepomůže. Tak tady mám dotaz od Kamiňáka Václava. Dobrý večer do studia. Zdravím Bukovník a Kratochvíla. Nevím, co to je Bukovník. A chtěl jsem se vás zeptat. Omlouvám se, ale ptát se, co si myslíte, kdyby Československo bylo stále dneska za železnou oponou, jak bychom se asi měli? Já si myslím, že bychom se měli lépe než v dnešním kapitalismu, ale jsem zvědav na váš názor a na vaše odpovědi. S pozdravem, Kamiňák Václav, dneska nám tu poprvé sněží mokro a děkuji za odpověď, nashledanou. Tak co by se dělo, kdybychom byli za železnou oponou? Já nemám rád, co by bylo, kdyby bylo. Já to nemám rád. Já ti věřím, co se týká tohoto, co kdyby bylo, kdyby, jsem použil jednou jedinkrát, opravdu z mého vývoje to bylo důležité, a to byl rozbor, co by bylo, kdyby Beneš nepřijal mnichovský diktát. Ten rozbor byl pro mě strašně důležitý a byl dobře udělaný. Byla to šíleně tlustá knížka a pro můj vojenský vývoj velmi důležitá, protože to, co jsem podvědomě cítil, tak mi to potvrdilo, že v podstatě my, kdybychom se bránili, tak ano, máme obrovské ztráty, to je pravda, ale Wehrmacht by si na nás vylámal zuby. Já to jsem četl jinou analýzu. To je otázka. Jsme u toho, co by kdyby. Jo? Tak, protože tam potom vstupuje spousta faktorů,
které můžeme uvažovat, nemusíme uvažovat. K tomuto slouží ve vojenství vojenské hry, kdy se háže i koskou, například při velkých štábních hrách, protože zasáhne ten granát velitelství nebo nezasáhne, padne o 2 metry vedle nebo nepadne. Vyšší. To je prostě vyšší moc, takže se háže koskou, jestli se tam trefí nebo netrefí, protože podle toho ten další vývoj je diametrálně odlišný. Pokud by to Československo bylo, Československo mělo spoustu vnitřních problémů, takže problémy, které se neřešily, protože udumřely tím, že to bylo rozdělené, v podstatě dneska nereflektujeme, ale mohly narůst do, řekněme, do situace, kdyby vyvolali zase něco jiného. Jo? To je opravdu, tohle to je strašně ošemetný, protože my známe vývoj do určitého místa, ale tlaky a problémy, které jsou, řekněme, pod nějakou rozlišovací hranici, které se neberou do úvahy, pokud by ten stav zůstal, mohly narůst takovým způsobem, že by se staly rozhodujícími. To jsou ty kostky. Já to řeknu rapidárněji. No. Pokud bychom zůstali za železnou oponou, tak při vývoji geopolitickém v 89. roce bychom se museli spojit s Ruskou federací. Jeden unitární stát. Jeden unitární stát, abychom přežili. Jinak bychom nepřežili, protože my jsme středobodem Evropy. Kdo ovládá střed Evropu, ovládá Evropu celou. Ano. My jsme mostem mezi východem a západem. My nemohli jsme jít nikdy samostatní. Musíme být připojení buď tam, nebo tam. A pokud bychom chtěli zůstat za tou železnou oponou, kdyby zůstala, tak nás, a nepřipojili bychom se k Rusku, tak by nás ta západní Evropská unie, která byla už před, bylo od 65. roku se o tom hovořilo, nejdřív bylo Evropské hospodářské společenství a předtím ještě bylo uhelná společnost evropská, tak by nás ekonomicky zničila. Takže taky nemám rád, co by bylo, kdyby bylo. Zkrátka, bylo to tak, jak to bylo a teď se musíme koukat se z toho bahna, z toho marazmu dostat. Ale jedna z těch možností je při dobré konstelace geopolitického stavu, rovnováze, že z toho my vyběhneme se svou samostatností a zase se vracím k projektu Československa, kdy v evropských podmínkách v této velikosti bychom mohli hrát významnou roli. Ano, to bychom byli. A je otázka vnitřního uspořádání, jak by se vyřešily vztahy mezi Čechy, Slováky a podkarpatskými Rusy. Už by to nedělalo dobrotu. To je na politický rozbor na řekněme, dvoudenní seminář. Ale já jsem osobně, v krátkosti, já jsem přesvědčen, že už by to nedělalo dobrotu. Další dotaz. Dobrý den. Co říká? Říká panu Kratochvíli něco pojem Velká Tartárie? A co si o tom myslí? PS, posledním hřebíčkem německé armády byla bitva o Kursk. Ano, byla bitva o Kursk, to byla největší tanková bitva, i když se říká, že to byla největší tanková bitva, ale ona nebyla. Největší počet tanků v jedné bitvě byl u Dubna v roce 1941, když Němci anektovali nebo se valili na Německo, tak tam bylo Němci se valili na Rusko. No. Takhle, se Němci se valili na Rusko v 41. u toho Dubna, město Dubno, tak tam bylo Ukrajina. Tam bylo, prosím pěkně, asi o 350 tanků obou stran víc než u Kurska. Pruser byl v tom, že ty ruský tanky neměly dostatečnou podporu logistiky, takže oni v podstatě spoustu těch tanků dostali bez toho, aby si ty tanky vystřelili. U Dubna. A byli strašně špatný. Nebyly to T-34 ještě. No, nebyly, no. To byly. Ale jinak o tom bitva u Kurska, to, o tom by se dalo, já o tom vím hodně moc, ale je to vedlejší. Tak co ta Tartárie? Ano, utajené dějiny, řekněme Rusy nebo slovanských národů či bílé rasy, vemte si to, jak chcete. Velká Tartárie zanechala stopy v dějinách, přestože byla vymazávána všude možně různě. A je to téma, které přijde a bude, řekl bych, velmi, velmi významné.
A když už se bavíme o Velké Tartárii a bavili se, tady někdo tam psal o válce žluté bílé rasy, tak k tomuto tématu se pojí třeba jeden velmi hmotný důkaz, o kterém se mlčí nebo se zamlžuje, a to je velká čínská zeď, která byla postavená ne tak, aby bránila Čínu před vnějším vpádem, ale aby bránila vnějšek, to znamená Tartárii, před invazí z prostoru dnešní Číny. Z Tartárie byl uměle udělaný svaz nebo stát. Je to pojem. Je to pojem, ano. Je to, a v podstatě se jednalo o souručenství těch mongolských a všel těch kmenů. Tak a další. Dobrý večer, jen taková zajímavost. K Zakarpatí a nedalekým banderovským lesům po skončení první války tam dokonce byla vyhlášena v té oblasti takzvaná Huculská republika. Trvala asi 10 dní, dokud nepřišli českoslovenští vojáci a bylo po ptákách. Řekli mi to tam místní Rusíni, kteří bojovali tehdy u svobodovců. Mějte se fajn, Petr D. Má samozřejmě na mysli pan Petr Svobodu, generála Svobodu, který v té době působil u ruských legií, protože to bylo po první světové válce tohleto. A ano, byla to akce českých pěších vojsk, který tam museli, a já jsem dělal, zase jsem dělal první světovou válku. Ale Huculská, tom, Huculové, to je Rumunsko, to není... To bylo tady na maďarských hranicích. No, to je dole. No, ale ano. No, ale Banderovci, to je vršek, to je... Ty tam byli taky v Rusi, to bylo za Podkarpatská Rus. A tam se to dělo, ale to netošlo ze spoda, ta Huculská republika. U rumunských hranic dole. Byli tam naši vojáci, prvorepublikoví. Tohle já nespochybnuju, já jenom říkám, že banderovci Ale oni mohli být jednotliví. Samozřejmě, já jsem o banderovcích zase až tak materiály nescháněl, protože to bylo něco příšerného. Na střelnicích na výjimku existuje možnost plné automatických zbraní. Na výjimku. No. Ano, na výjimku. A tuto výsadu má i několik jedinců, například sběratelů, kteří výjimku obdrželi. Je to ale na prstech spočítatelné, Jiří z Pardubic. No. Takže, ale já vím, že jsem někde četl, že se tam dá střílet na tom. Tak tady ještě střela elektromagnety, tady. Testy elektromagnetického děla USA z roku 2014. Uh-huh. Rychlost projektoru 8400 km, to znamená Mach 7. Střela po opuštění hlavy má energii 32 megajoulů. Pro porovnání, objekt o váze 1000 kg při rychlosti 160 km za hodinu má energii 1 megajoul. Střela elektromagnetického děla je podobná munici APFSDS, protipancéřová, šípově stabilizovaná podkaliberní střela určená pro moderní tanky a dostřel 200 km. Hmm. Takže děkujeme za informaci, protože... Při těle těch rychlostech je jeden obrovský problém a to je trefice. Samozřejmě trefice, ano. A my už jsme se posledně bavili o těch supersonických zbraních, že to lítá až 29 machů, no, takže to jsou strašné rychlosti. Tak a tady mám poslední SMS-ku. Zdravím vás oba a díky za krásný pořad, píše Jaroslav. Díky, Jaroslav. Takže Jaroslave, děkujeme za uznání a jsme rádi, že se vám to líbilo. Vážení přátelé, máme 21 hodin, 4 minuty, 41 vteřin. Náš pořad tímto končí. Já, Ivane, ti děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Já děkuji, že jsem to mohl tady strávit. A já se zase za nějaký krátký čas ozvu, abychom si takhle znovu popovídali. Pokud budu schopen, tak ano. Tak jo. Vážení přátelé, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc. Dobrou noc. A jo, a ještě jednu věc. Ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. Dobrou noc.